Tak, Jarek Orsák, konečně se mohl ze strojkou svést, jaký je svezení s tímto autem? Velice zajímavé, když je bordel nebo něco takového, nebo ostrý vracák, tak to prostě neodjíždí, je to hrabě, to propaluje se to asfaltem, ale jako celkový zážitek z toho opravdu je veliký. Má to řazení sekvenční, to pádlo pod volantem, prostě všechno, podvozek perfektní. Dobrý, tak uvidím, jak se s tím porvem na rychlostních zkouškách. Máš za sebou 3 dny seznamovacích jízd, jak vypadá trať oproti loňskému roku? Tak 70% zůstalo nezměněno a 30% je nových, ale je to celkově suché. Je tak 95% suchého nebo 90% suchého, jsou tam mokré místa, vlhké a v lesíkách někde kolem vody je to komplet zledovatele, takže bude se muset v určitých místech opravdu opatrně. A s jakým cílem budeš vstupovat do soutěže? Tak dokončit, to je hlavní, jako první den bude těžký, jsou dlouhé RZ-ty, budeme se zžívat s autem, takže nebudeme to nějak víc rotit.